řekni, kdy to mám zmáčknout. Čaute lidi, tady... Pojď, no dobrý, jedem. Tady je Adam a dneska hrajeme Agario. Je tady se mnou Botes! A Miloš, který hraje taky Agario a už je 718, ale jako je to fakt, když jste potom takhle vysoko, tak to není tak těžký. Protože fakt jako vy ty malí už jíte sám o sobě sám, že jo. Já jsem červený a ty tady vítězí. U mě vítězí zelení. Já jsem teprve to, že jo, teprve jsem... Střílej. Co jsi to pustil? Co to pustil? Šel na sílu. To je důvod. To je nesmysl. Ty neznáš. Nevím, nejsem si, že jistý. A ty jaký jsi teda? Červený. Poznáš. Já je naženu k ním. Návím si to. Dobrý. Ne, musím nějak bloku. No, tak si to ednul. Tyjo, já jsem to 718. Kámo. No, sakra, tady jsem u tebe. Kvorně. Tady vždycky, já nevím proč, já vždycky přijdu na nějakou věc. Jo, jsi u mě! Jsem Adam. Ne, jsem červený, jsem Adam. Jsi červený, trapete. Ne, do pravýho rohu nahoru. Tak jo. Ne, do levýho. Do pravýho. Já než tam, už tam sám mám takové video. Nejsem. No kámo, povědou zelený. Už to mám, už tam jsem. Počkej, tak tam čekej. Nenatáčil tak blízko. Dělej. Já tam jdu taky. To už tam čekej. Je u tebe nějaký smileys? Ne. Ale dělej. Nenatáčej mě takhle. No ty krásu. A ty jsi rychlej, ty to máš dobrý. Modrák. Modrák. Do pravýho rohu šup. Ne, modrák. Ale mě tady tlačí nějaký... Sežral tě. Nějaký popule. Mě se tlačíte, bo nevím, co se snažili. Čekej tam. On se rozdvojil, sežral tě. Já jsem se rozdvojil, ale problém. Já už tam budu. A seš ale na stejném světě. Což je dobrý. Jsi na stejném... No ty pičo. Hej, vždycky. Já tady... To si děláš srandu, dělej. Ty kráso. Hej, tak tady to je haters. Hej, tady jednoho zabednil jsem. A mám ho, kámo. Kámo, já se tě bojím. Ale furt jsem 718, to je divný. A už jsem snědla asi tak 10 těch malých, že jo? Kámo, běž po něm. Kámo, já jdu k tobě. Jsem tady taky jakoby divně. Ale už jsem v rohu. Fakt, tak nejsme u sebe. Nejsme asi u sebe. Já jsem taky v rohu. Tak nic, no. No kurva. Ale je to úplně stejné. Je? Tak nevím, prostě nejseš asi nesmím dívaně. Já jsem si chtěl dát ten čokapy, kluci. A teď se mi zrovna povedlo tady dobře. Ach jo. Hele, neskusíme to. FFA. Hele, já jsem tady teď dobrý, ale nevím. To v tom FF. Mě to moc nebaví. Hele, že... Chcete někdo, Agarko? Já. 718, tak ne. No jasně. Kdo to vemte? A já natočím. Ej, pojď na... Co? Nevidím. Kolikátka, že jsi už? Jenom 718, aha. Jedem. Čaute lidi. A už jít. Jdem si dát čokapík. Čokapík. Jo, jdem na čokapík. No, tak jdem
dát čekapěk, vezmi to. Vidíš, co používá Aneša? Head and shoulders. Cože, řekni to. Head and shoulders horse shit. Vemte si, dejte si čekapěk. Tempo. Ty jo. Tak vítejte zpět u Agaria. Já jsem tady NASA zase tady. Nasáletíme do A jsem furt 718, ale to nevadí. Teď jsem tady a teď zkusím co nejvíc krát zmáčknout Enter. A takhle to pak vypadá, když zmáčknete několikrát za svůj Enter a jste 718. Je to celkem dobrý. Až na to, že prostě ty malí hažlici už po vás jedou. A už jsem v prdeli. Tak, a je to v Hajany. Co je? Nic. Hej, vy jste žrali mi 718, já jsem dal entry a bylo to v Hajanech. Už to nejde. Oh my god. Tady tohle. Jdem na balkon. Na balkon. Jo, jdem na balkon, než. Jo, ne, suchá. Deal. Co dělá? Hej, pojď na balkon. Jo. Pojď na balkon. Je hezky náhodou. Pojďme to. Já jdu skákat, mějte se. Tak sám, no. A ještě. Počkej, jde to přiblížit? Nejde. Stop to. No, tak skákej, dělej, když to chceš. O ne! Dělej, zavolej záchranku, dělej. Odem. Máš telefon, ježiš, já jsem na... Dobrý, kámo. Tohle je dobrý. Dej mi to. Odem. Natáčí to. Já mě jsem tady bagerku. Natáčíš? Jo. Tak na čas, super. Pojďte to uklidnit, jako. No,